Ale na to není, ale dobře tam šlo potom, ale dobře tam šlo. No ani nemohl, ty vole. Ty vole, ale skoro na to šál. Ty vole, ty máš nějaký instrumenty tady. Já tady mám, vole, kombrou. Takže mě už prezident nebude. Ale počkej, ještě bude. Ale zkusíme ještě mu, ano, zkusíme ještě Honzu. Já jsem pak sadit. Jak se jim běhá, ty vole, noží. Poprvé v životě jsem si chtěl sadit, tady z tých jsem to. Zubrnice, a kde to je? Počkej, jde o ten kousek. To je tam, kam vy jdete? No, to, tam jedem, že jo? Jo, jasně, já jsem viděl. Našrou to. Taky se netrefil do toho. Ještě byli vědět, já jsem na hodba. To co, to je samozřejmě řeči, nemyslím ti tam být. Někdo byl před tříběhně. Já mám věcí, když se potkával, když se nechám přijedem. Bude to bez zvuku, neboj se. Dodám kompromitující hudbu. Viděl jsem taky, že mám, už jsem měl zvuk. To je strašný. Přesně. Nechte mě, vejdej, mám volno. To je tmaj, tak dělej.